Budete dělat bagety? Já si chci vybrat sám svoji bagetu. Ne, počkej, klid. Vyber tu Já se podívám, ne, počkej. Bože, pšenice všude. No, Kristián. Oj. To... Víc. No. Ne, stačí. Soustředím se. No. 200? Jo. Takže můžu to už krajet? Jo, ale nemáme ostrý nůž. Máme. Je musí být lehce úplně, netlačit. Po lehoučce jenom tak. To je ostrý, ten není ostrý. Tak vidíš, že to dělá ostré hrany.